to sedím v užitkovém autě. Opravdu. Čau, já jsem Muldix a vítám vás u dalšího videa. Přátelé, dneska tady máme z Brusu novej Volkswagen Caddy ve verzi Maxi. Jestli tohle auto mezigeneračně zkrásnilo, tak to mi asi nejspíš řekněte vy sami v komentářích. Já vám na oplátku povím, jaký je to auto. Tak jdem na test. Verze Maxi svého jména zcela jistě znovu dostojí. Vždyť na délku měří největší z rodu Caddy bez 5 cm rovných 5 metrů. Do jeho útrop nasázíte až 7 pasažérů. A pokud je to potřeba, tohle auto v mžiku předěláte na menší dodávku, která bez problému odveze přes 3000 litrů nákladu. A to už je slušných pár argumentů, proč nad podobným kočkopsem mezi osobákem a dodávkou uvažovat. Tohle auto mi půjčilo oddělení Volkswagen užitkové vozy. Proč to vůbec říkám? Ten důvod je naprosto jednoduchý. Caddy totiž na první dobrou nevypadá jako užitkový auto. Rozhodně ne teda uvnitř. Alcantarou potažený sedadla, digitální přístrojovka a celkově tak zajímavá architektura, že člověk zapomíná na ten extrémně vysoký strop nad sebou a vlastně celkově v čem vůbec sedí. Jo, v tomhle směru se novej Caddy fakt poved. Posed za volantem samozřejmě užitkovost přiznává. Ale třeba délka předních sedadel s dokonce prodloužitelným sedákem u řidiče, tak ta ani náhodou. Jenomže pak je tady palubní deska. Strohá, vzorování z 3D tiskárny a kromě futuristických tvarů vlastně jenom levnej kus plastu. A to je právě ono. Člověk nesmí zapomínat, že se bavíme o užitkovém autě. A hodnotit interiér v Caddym stejnýma měřítkama jako u menšího Golfu prostě nejde. Ty dveře jsou fakt obrovský. Já když jsem tady vzadu vez velký dospělý horský kolo, zacouval jsem ke zdi, tak jsem ho normálně vyndal těma bočníma dveřma. A navíc, ta druhá řada sedadel. Soft close, nemusím bouchat. Tady je to naprosto v pohodě i za mnou. Stoleček, pojď sem. Můžu papat. A tady mám kapsy. Na klíče, na telefon. To by šlo? Aha. Když tady vzadu budu sám, tak je to takový trošku libový. Ale jinak se tady ve dvou lidech kdokoliv s výškou přes 170 cm bude vyloženě trápit. Takže třetí řada sedadel je fakt hlavně pro děti. Centrální klimoška jak v Boeingu 747. Otočím, pofoukám. Maxík, kámo. Maxi auto. Kapsoš. Hraboš. Dotyk. Čekej. Hele, dotyk. Ty kokos. Povrchový napětí to vypíná. Displeje? Máme tady levnější rádio s otočnými ovladači po stranách. Tím pravým můžete dokonce scrollovat dolů, nahoru, případně si vybrat, ale už se třeba nevrátíte zpátky spod meníčka, takže zase musíte makat na displej. Tím levým pak samozřejmě ovládáte hlasitost a vypínáte displej. Pozor, ne celý systém, pouze ten displej. Asi mi ty displeje nějakým způsobem nevadí, ale připadá mi to prostě a jednoduše naprosto zbytečný. Jasně, ona výroba dvou displejů je daleko levnější než například výroba tlačítkového rádia a ručičkových budíků v kombinaci právě s nějakým hezkým zakomponovaným displejem. Ale tady, na středovém panelu, naflákat všechno na jeden displej, aby mi tu zbyly tři tlačítka, to prostě není dobře. Skvělý příklad teďka z jednoho letního dopoledne. To auto má úžasnou vysouvací couvací kameru. Není nikdy špinavá. Přijdu do auta, nastartuju, rozhlídnu se, zařadím zpátečku a říkám si sakra, je mi moc teplo, tak první co udělám, sahám na klimatizaci a ovládám intenzitu ventilátoru. No jo, přátelé, jenomže tou dobou ta skvělá kamera s výborným obrazem, ta je mi úplně k prdu, protože ten displej neumí ukázat všechno najednou. A tak je to bohužel s velkou spoustou věcí. Tak jdem jezdit.
akusticky se jedná o doposud nejtišího Caddyho, se kterým jsem jezdil. To se autu rozhodně nedá upřít a dokonce i v dálničních rychlostech vás tohleto auto odveze pohodlně, relativně tiše, kultivovaně a vůbec vám nevadí. Dynamika verze 2.0 TDI o výkonu 90 kW je za mě, dejme tomu, dostatečná i díky točivému momentu 320 Nm v širokém pásmu otáček je tenhle ten maxík tím typem auta, který je takový příjemně statečný a rozhodně se o něm nedá říct, že by nejel. Věci se samozřejmě měnějí, jakmile tenhle ten Caddy začíná být naložený. Přiznám se, necpal jsem dozadu 500 kg zavazadel, ale jeli jsme tu v 5 lidech a najednou jsem si říkal, jako mohlo by to jet trošku líp. Užitečný zatížení je mimochodem okolo 600 kg a musím smeknout pomyslný klobouk vývojářům, protože na tu porci, kolik to auto uveze nad zadní nápravou, novej maxík, ano, je to cítit, ta zadní náprava je pořád velmi pevná, ale už to není ten uskákaný kriplík, který mu se chce ze silnice, když se jede někde rychlejš. Tohle auto neuskakuje, jezdí příjemně, drží stopu a od těch zadních kol vás moc nenakopává. Viděl jsi ten bílej lák? Co auto? Toho Caddyho. Viděl jsi ho? Nevšiml jsem. Viděl jsi, jak je kvalitní? Tak mu budem říkat asi Cadillac, ne? Spotřeba do 6 litrů nafty na každých 100 km mě mile překvapila a DSGčko se 7 stupněma na dálnici je opravdu příjemný. Vždyť na 7. kvalt, abyste točili 3000 otáček, tak byste museli jet teoreticky nějakých 200 za hodinu. V techničáku koukal jsem, tohleto auto má psanou maximálku nějakých 186. Takže vždycky jezdíte v pásmu, kdy motor pracuje efektivnějiš a tolik nežere. Přesto ale já osobně u tohohle auta bych šel do 6-stupňového manuálu. Volkswagen ty manuální převodovky umí velice dobře. A tohleto DSGčko prostě tam je nějaký ale, který mě osobně nevoní, a to spočívá právě v reakcích té převodovky. Když s tímhletím autem žiju ve městě, náhodou se v dopravě vytvoří nějaká mezírka, do které já chci Caddyho nacpat, aby jsme jeli plynule, rychlejší, tak přidám. Já tou hlavou už v té mezeře jsem, ale převodovka... Pomalo, vydrž. Já to tam nahážu a pak pojedem. A mezera je mezi tím pryč. To by se mi s manuálem určitě nestalo. A ještě bych ušetřil. No jo, když jsme vlastně u té ceny. Kolik za něj? Základ novýho Caddyho začíná okolo 500 000 korun, lehce pod. Náš maxík z 90 kW, ale stojí skoro 900 000 korun. A nemůžu si pomoct, ale na mě tohleto auto prostě nepůsobí draze. No, ono to možná bude tím, že drahý prostě není. Jenom za něj ve Volkswagenu chtějí hodně peněz. Na druhou stranu, koukal jsem na konkurenci a Volkswagen v tom teda není sám. To se musí nechat. Bohužel doba se změnila a ceny aut, tak ty šly nahoru taky. Co nám řeknete ke Cadillacu? Vypadá to jak elektromobil a myslel bych si, že to je elektromobil, prosím pěkně. A přitom ta nafta, co podle mnohých patří do kamen. Na každý pád měřítkem užitkových aut je tohle velice fajn pracovní auto, který vás odveze daleko, z výbavy z týmu nechybí absolutně nic, ještě jsem nezmiňoval výborný biletkový čelní světla, který v noci nesvítěj, v noci doslova vypalujou krajinu před váma, fakt jako hustý. A rozhodně vám novej Caddy v téhletý výbavě s tímhletím motorem nevysaje firemní rozpočet. Jenom těžko se mi to říká, ale jsou tu ty dvě věci. Za prvý musíte ho zaplatit a za druhý, pokud můžu mluvit za sebe, mně osobně byl starší Caddy sympatický možná o něco málo víc. Možná máte ale jiný názor a já budu moc vděčnej, pokud mi ho napíšete pod video.
Pevně věřím, že se vám dnešní test líbil, že jste si odnesli to, co jste chtěli, to, co jste potřebovali, a budu se těšit zase příště. Tak čus. Je to nafukovací osobní auto? A nebo je to malý užitkový auto? Co říkáte?